Stejně jako v minulých letech festival neoficiálně zahájil lampionový průvod městem. Účastníci zakončili svou pouť ulicemi ostrova opět na Mírovém náměstí. Tady už pro ně byla připravena laserová show, která doslova prošpikovala noční oblohu. Není žádným tajemstvím, že největším lákadlem celé akce je pro malé i velké obyvatele našeho města Ohňostroj. A ten ani tentokrát nesklamal. Slavnostní zahájení festivalu proběhlo v pondělí dopoledne v kinosále Domu kultury za účasti známých osobností politické i kulturní scény. Považujte prosím 50. filmový a televizní festival Otty Hoffmanna za zahájení. A teď, jestli se mi to povede. Tak se mi to povede. Mezi známými osobnostmi, které k nám na festival jezdí opakovaně, protože to tu mají rády, nechyběl známý režisér Zdeněk Troška nebo Petr Vacek, hlavní moderátor festivalu. Poté už se rozběhl kolotoč promítání a spousty akcí bohatého doprovodného programu pro malé i větší diváky. Jak vše dopadlo, kdo zvítězil a další zajímavosti z festivalu, uvidíte v příštím vysílání.